Fakultní základní škola Comenium v Olomouci otevřela dveře pro doučování studentům vysokých škol. Proč se tato základka rozhodla využít iniciativu Fakulty doučují, jsme se ptali paní ředitelky. Učitelé druhého stupně, kteří učí ve více třídách, nedokázali pojmout veškerá doučování, tak jsme oslovili studenty Univerzity Palackého, protože jsme fakultní základní škola. Možnosti doučovat žiaka základní školy jsem se dozvěděla cez spolužiačku, která už tuto příležitost využila, a následně jsem kontaktovala koordinátorku, která to mala pod palcem na našej univerzitě. Ta spolupráce fungovala tak, že student se na základě této poptávky přímo ozval mě jako řediteli školy. Ale nejdůležitější potom bylo porozprávat se so studentmi, čo oni potřebují, kde vidí svoje medzery, čo by chceli zlepšit a ako by chceli napredovat, ako si představují to doučování, protože jsme tu pro nich. Jak jsou s doučováním od studentů spokojeni samotní žáci základky? Nechávám se doučovat z matematiky. Je to jakože příjemnější, že třeba je aj mladší, že aj víc trošku rozumí nám. No určitě se to zlepšilo, protože já jsem ty věci vůbec neznala, takže určitě mi to pomohlo. Jaké benefity přináší doučování studentům vysokých škol? Naši studenti učitelství přírodovědných předmětů mají již v bakalářském studijním programu povinný předmět školní didaktika. A v rámci tohoto předmětu se učí ty teoretické vědomosti, a to doučováním umožnilo to, že měli možnost propojit tu teoretickou přípravu právě s tou praxí. A kolik studentů se na vaší fakultě zapojilo? Je jich kolem 30 v současné době a myslím si, že jsou to opravdu ti, kteří o to mají zájem a chtějí se i v budoucnu tomu učitelskému povolání věnovat. Jsme za tuto spolupráci rádi, protože nejenom, že můžete objevit budoucího kvalitního pedagoga, ale jsou to studenti, tak často je vlastně nemusíme platit, protože to mají v rámci svojí praxe. Jedna prekážka, kterou se může každý učitel a doučující stretnout, je nezáujem žiakov, ale ak si ich viete podmaniť a viete nájsť tú cestu, tak oni veľmi radi pôjdu s vami. Určite je tento student flexibilnější, jsou čerství, energičtí a přinášejí spoustu nových nápadů. Zapojení studentů vysokých škol do doučování nám po návštěvě Olomouce dává velký smysl. Co vám? Přidáte se?